Tady bude první. Už tady bude první. Už je prý u kostela. Jak to vypadá na trati mezi děštěma? Já jsem nežel před ním. Já jel, já jsem... Kde je to pochodě? Už je tu. Už bení, babiku, už bení! Jde, já musím dělat první. To bylo těžký, vej? To je rovina tohle, jo. Ale jsem říkal, že se máš jenom proběhnout, vole, ne? To je rovina, jo, tohle, jo. Ty vole. Ale horší než v Norsku to nebylo. Kdo má to pod sněhu mě sral? Smula jedna. Smula jedna, no. Kolik? Jo, 3-0-1. Jak 0-1? 3-0-1. 3-0-1 bez hůře. To jsem mu byl rychlejší. Jo. Ty vole, já. To byly kopce. Zapíš, zaznamená, vej to. Myšlenky dne. Hele, myšlenky dne. Ale je spokojený. Prej, vem si silničky, to je furt po asfaltu. Ale jo, vidíš, říkal jsem ti. Díku. Ujadu k tu dopustu. Já nevím. Připovrch připravený válcem. A dejte mu pivo někdo, rychle. Jo, to bych potřeboval. Ale křesina, jedno točte tam jedno. Máte jedno pivíčko. Já nevím, Petře, že nevíš, že nemůžeš jemu věřit ani slavu. Já už mu nevěřím. A druhý. Tak možná nepiva. To není druhý. To není, jedno. To je to G. Tak možná jedno. Jo. Tak my tam blahopřejeme. Nebo jsem pivo tam. Budu se, protože jsem to. Let's go.
dobíhá do cíle. To nevím, jestli to běželo. To bylo taky dřív. Jo. Jo. Ty mají výhodu, rozumědají. No, tak výborně! No, malý, tak prej druhej. Tak jo, krásný to bylo teda. Těžký. Co? No, to je furt lepší než vloni nejlepší. Tak Věruš, tvoje buchty jdou na odbyt, koukám. Jo, tak to jsou makový, tak to jsou. Je, ne, od toho to tu je. Tak tamhle jsou teda voda, jo, kdy jsou tam a nějaký buchty, slavý, bude polívka. Tak další běží. Já tebe taky. Odpověď by ne, když jsi vyhrál. Já jsou tři v cíli, ale jeden by tam mohl být. Ne, tři, čtyři vlastně. Tak čtyři, že jedním, co by zrovna. To jste na nové, to jste na těch čtyři. Já jsem byl tamhle večera, ráno práce. Zatím jsem nejšel, jak nechtěl mluvit. Pojďte po mlásku, je to teda výdat. Jsi štípala na pobytě. Nasledanou. Taky je lepší než loni. A loni 3.11. Jo, takhle čas jo, jo, čas jo. Jak super, jako určitě ještě s lepším komfortem než loni.
jsem byl odpovědný. Já to mám rád, ale když někde sedím a piju pivo. Já ne, to já radši pokřížím dešky. Někomu to nevadí, ale... Tam mám malou trůhelní, každý se mi zlomil vrce. To je do páté na zničeně, vole, co jste dělali? Tak jsme si postižili, jinak to dál. Tak máš to certifikovaný? No, ale vejškově jo. Tak ten Garmirový dobělá 210 metrů. Tak. Prosím. Necháme to na něj, vole. Necháme to na nebo šitili jste to u toho? Jsem se akorát lemil, ale jak tam stojí před tou křižovatkou, to zelená Fabie, je to zelená. Jo, to jsem si říkal, jestli jsi tam dal takhle ty schválně, jako. Myslím, že to tam došlo přesně s tou vrchou, tak jsi tam byl no. A to jsou kdo? To jsou naši, jo? Ne, to je nějaký výtník, to je starý auto, nějaký to. Ale od rána, no, tam to chopce někde, no. Tam zůstal tam na trojúhelníka, už je to teda až nějaký 4 hodiny, je tam putok, no. Protože to je nešikovně. No, kdyby to aspoň si asi jel. Já jsem asi půl 11 v obci, tam bylo. Já si říkám na obci, že není takový problém, to někam trošku popotáhnout, který by to nějaký tu obci, tam bylo na křižovatce, tam je hra stará. Takže se to otáčelo, tak to už tam bylo včera. A kde je Kano? No, tak on je takový. Pomalejší, to užívá. Takže první básta, jo? Tří. První ten bude stačit asi. On má radši v lese a ty nohy. Ale je tu jako, že loni byl se mnou, takhle to snad. No já vím, že tu v loni byl, že jsme pozorovali, on udělal tu na telefonu, že jsme koukali, kde běžíš. A... teď se to jako tréninka. Vypíjali všichni v 9? Ne, asi 10. To je tam takový ty horší, takže proto si pamatuju, že jsme měli čas toho, no. Ty když si maratonci ty to byla kolik za 2.5 nebo kolik? O, tyhle za 2.5. I líp. Líp, jo. A my jsme maratonci. No ne, no jasný, že to bylo maratonci. Jsme se sota rozdechávali. Kdyby šlo druhý kolo, tak se to můžu říct. Solik se přezol, tam jsou lidi všude bahna. Byl tam hodně bahna. Ani ne, ale ta silnice nebojí. Já zase mám radši silnice. Co ten kopec toho Žákováku nahoru, ten nebyl dobrý asi co? To bylo lepší než loni, já jsem prostě jako žádnou velkou krizi neměl. Tady mi to na konci, tady na konci, jak jsme vybíhali do té vsi, tak tam bylo hodně. Jako bahna, ale spíš ten seběh hnusný potom v čerpu. No. Vlastně tam s tím bokem nejsou vůbec stabilní, jak jsme na silnici, tak no, bojí to má. Jak super, vždycky foukl, když to bylo nejvíc zapotřebí. Teď už teda nakonec si foukal se hodně podezat. Foukal se hodně podezat. Jo, jako když bylo třeba, když začalo být horko, když jsi to, takže foukal, že to bylo akorát, že jsem se jako nějak moc nezapotil až teď. Na konci, jak jsme říkali. Kolik to měl ten Tatr? 3 hodiny. Necelý 3,2. 1,50. To nebylo o tolik, to jsem musel, že nám utekl 3,1 necelý. To jsem viděl, neviděl. Necelý 3,1. Ještě tak 4 možná kilometry jsem ještě viděl. Jo. Trošku řekne. Jestli už tam všichni proběhli, říkal, že je to pochodák, první tři běžej a pak je to pochodák, říkal. Čtyři jsme běželi, no. Pak ten, já bych mu zkomil to jméno, malý kluk. No, ten asi na 12. Tak ten na 12. asi odpadl. Já jsem se ptal, jestli je v pohodě, ale říkal, že má něco znovu. No, lejtko. Zpátky, asi na tu občerstvo. Ale říkal, že to, že už věděl dopředu, že to není dobrý, no a dorazil. Jo, prostě šel zkusit. On je ortoped, když se nevyhodnotí sám, tak... No, ještě
ještě kdyby šel na nějakou silnici, ale tady možná spíš si myslím v tom lese někde, že mu to... Ale říkal, požádejte to příští rok znova, je to pěkný. Tak jsem si říkal, co mohl vidět, když by byl na tom. No, a zrovna tady ten začátek po té silnici, nic moc, až pak to začíná být hezký. To toho moc neviděl. To hezký sen. Ale já mám měsíc Garminy, tak jsem si tam zadal první mapu do hodinek. První cíl, oni jsem tu byl za 3.11 a nějaký drobný, tak jsem si dal 3.10 letos, tak jsem to musel stříhnout. Ale jako nehodil jsem tě, když jsem tě viděl, mě už to taky nešlo, protože mi to netáhlo tady. Jako jsem byl rád, že držím 40 nebo kolik. A už mě hlavně z těch silnicí z celého kopce mě chytalo přes opravdu stejná. Tak jsem říkal, tak to už ne. Tady ten terén nezměníme. Jsem je ta skoro manželka, kam je dneska. Já jsem říkal, pamatuješ si tu paní, jak mě vydala minule? Je to Standa, něco takovýho. Vydala a pojď Standa, pojď a pak se celá Milka už je, jestli jsem Standa vůbec. Ale jo, vyhudka, tak tam přesně. Všel se to strašně líbilo, to říkám. Mě taky, takže. Ale já to neumím. A musí být otočená. Tam bude jenom překliška. Chcete tam jít nohama, že? S tím číslem. Jak chcete? Takhle udělíte to, jedno a jedno. Zkuste se podívat. Jo, děkuju. Vypadá to tady, no jo, no to je paráda. Jsem to já, jo. Skoro mi jako od trafika. Ještě mě někdo přijel, tak vám se nepoznal. To by neuvěřil. To by nikdo nám běží. Kde jsou všichni? Vzadu! Už mi volá od někoho. No. Já nevím, člověče, kde. Jo, hele, a kde ty jsi zase? Aha, dobrý.
Dobrý, dobrý. Ale já nevím, kde ten máme prezident, je nás ještě ženský, tak je tady taky ho navlečel, tak je jako běží. No, myslím, že to bude horší. No, Petr si tady dal ty piva na to sluníčko. Já si to je jenom takový pochací, je. Mě to běhá i z medailí. Když odrovnáš, když se skvělně, tak
A on nebyl nějaký divný, on byl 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 nějaký divný, Tak já děkuju, mějte se pěkně. Já vám pokračuju. No ty jsi v těch 9 tak, vědě. Ale to nebude. Já to bych řekl za rok, ale... Za rok, no ví, jako, já budu trénovat pro jistotu. Tak jo, tak jo. To bylo z toho kopce. To je užitelně míčně. Sebej. No jo, no a pak zase po rovině jsem jak soura. Je pravda, že si vždycky říkám z kopce dolů, tady jako tady v těch botách jsem říkal, kurva, jestli to tam někde podpouzne a to bude v pič. Máš asi na tvé boty? No, je to taková nějaká asfalt. No, taky, no. Když tam z kopce dolů jsem tam prostě přijel. Potom mám dneska, já jsem vždycky říkal, ty vole, kde seš, ne? No, já jsem vždycky v kopci se tě trošku stáh, ale... To vím. Rovina do kopce, to je. Tam mi utíkáš. Z kopce jsem ti vždycky utek, podle mě. Je to vidět, že jsem máš naběhánu mnohem. Já do kopce jsem jako zase, na první kopci jsem si říkal, že nechci jde vytuhnout, takže já vlastně naběhám na vaty. Jo, ty máš na vaty, jo. A takže jsem říkal, že prostě jsem se držel, abych prostě tady třeba ten poslední kopec jsem šel nějaký první 320 vatů, což bylo to, jsem si naplánoval. Ale krásný to bylo, teda musím říct. Ale jo, moc pěkný. Já jsem asi od nějakého takového 33 metrů docela, no. Jo. Pak mi to přestalo. Mě do toho Žákováku tak a od toho Žákováku už přesně, to přestalo. Přesně tak. No. Tady mě mistr Felběk. Což ne, což si tu druhou půlku musel vědět strašně rychle. Což jsem třeba tam během kiláku dal půl minuty. A to mi nevadilo, to ani prostě jenom říkám, že mi to prostě, mě to, prostě od toho Žďákováku, jako držel jsem se pro batášku, to bylo dobrý, ale už to nebyla taková ta pohoda jako na začátku. A pak si vždycky říkám, že já jsem došel na 3.30, no, takže dobrý. To je spokojeno, to je dobrý. Já jsem nejběžel minulý rok s jedním
Budějovic, to jsme šli asi 3.40 a to nejde myslím jak špatně a víc jsem jako počítal. Ty jsme šest spolu, já jsem nechtěl se, nebo jsem to chtěl proběhnout, ale to jsem říkal, chci to běžet o něco rychleji. Ale dobrý, třeba musím ti říct, jsem si myslel, že budu být rozbitej. Já nevím, kolik tady bylo lidí přede mnou. Já jsem si tak šestej, jsem šestej. Je dobrý. Je dobrý teda. To bych ani nakonec neudělal. To jsem si taky říkal, jsem někým nakonec, to je jedno. U mě je to špatný terén, já to kolotám, já to znám, já to tady jezdím a... Pan Křesina to tady vede. Já nevím, já. Pojď, pojď, kousíček už, pojď. Krásný výkon. Pozor, někdo mi běží. Skvělý. Výborný. Tady je medailista. Blahopřeju. Na vydělání. To tamhle to. Tam někdo dělá piruety a tím, co nemá. Třeba, jak jsou. Dobro. No, to je, to je skutečný. A to někdo nezdrží. To nebereme, nevíš, to nebereme. Ne. Já už na školku. Máte tam žilisko, a taky, tak uvidíme tady to. Uvidíme sprint. Uvidíme sprint. No jedna musí být první věnec, jenom jeden. To tam je? Dobře, takže už se to moc neřeší teda, ale my to tu rozdělujeme. A kolik jich má žena u Bihle? Třetí běž. Třetí hoky, ty je půl děláme. To je jedno. A dajle jim dáme. Ale vy jste startovali v 9. Vy jste startovali v 9. Jo. Ten je dobrý. Hej, RSAC. Jo, děkuji. A další. Ten taky přišel v 9. Hej. Milina. Jo, jo, taky. Do pečou dáváme, na všechny nevejde. Jak to fouká, tak je to studený, co? To je ráno mrzlo. No bylo bílo, když jsme přijeli, to je pravda. Tak se to v noci vyjasnilo. Právě nám bylo to pořád. Jsme nahoru. Pokud se tajemkou, ty vrtávíte, tak krásný kvart.
No, že byste, že by hostička, je to peklo. Další běžec, paní Bartošová. Tak blahopřeju, haló. Blahopřeju, Kamile. Hladíte. Už to jsou. Na číslo, kdo se hlásil dopředu, tak ho mají. Ale kdo se hlásil včera večer, nebo tady, tak ty ho jmenuješ jméno. Protože se vždycky kouknu, jak se jmenuje. A ty byla taková. Familiární. Ano. Aby to byla pět osobní. Proto mi včera říkal, že v loni jsem volala postát do toho. Takže mi to bylo to na divo. Viděla, protože jsem si to přečetla za číslo. Ten vítěz jste někam utek nebo co? Jo. Vítěz. Já jsem se koukal dovnitř, že bych tam, že on čel tam rok. Ve veteránské kategorii. Veteránská kategorie. Ale jste se vyhlášení, já se vím. To byl první. 660. ročník. 660. Bylo pěkně už od začátku, asi to. Běželi s tím, co já si říkal, prostě má se stejná. Chytat nebudu a nebude
Já si myslím, že nikdo nemusí tamhle regulovat dopravu, že ne? No, tak ten se tam zase zašel. Kde je ten? Vypadá zelená ta, zelená mikina. První žena bude teď. Zelená mikina, jo? No ty poběž! Super! Krásný, jseš první! Pojď, miláčku! Nemá číslo, teď mi je disponuje. 62. No nemá. Máho. Jedná s medaile. Zvělej výkon, blahopřeje. Super. Já ti dám bundu, jo, ať trochu víc. A ty něče napřela, jo? Vzajemně. Tam se dávají botovatky. Tamhle. Cože? Vždyť jsi pivíčko. Nechceš, já jsi říkala cokoliv. Já půjdu. Díky. Taky děkuju. Taky jsi nás poběžela. No, já jsem říkala, že už to pak nepůjde já. No. Ale konec. Já jsem se vysílal jako zuby nechci. Tak, medailičku. Blahopřejeme. Moc hezký to bylo, tak až jde. Katarína. Já to budu. Myslela, že už tě nevíš. Jste si to udělali výživný na konec holky? Že bych nechal nebo spolu a jo? 2 kilometry tady už tak. Budete se prej trápit. To nesnáš. Pověra říkala, to jenom si nespala. Ale jsme no, tak to tady nechme to potom nějak. Večer šuhaj, ráno šuhaj. Ale to nám už nejsem. To zlepšilo. Běžte si tam taky vzít něco. To jsem asi už vzít. Vem si, co chceš. A odvíjeli si taky ten tu makovou na konci. Ta pro je dobrá. Já se asi jdu domů a vrátím. Jsi rád, že jsem přijel z díle. To bylo celý, já jsem mě viděl na 5 místech. Jsem na tebe řval, půl města ani neotočila. Já vím. Tam jsem přijel, jsem říkal, ty krásu, zrovna tady byli, ty tady byli. Krásný výkon, blahopřejeme. Někde by tam, až se srovnáte, tak má tam být ta polívka někde. Vyhlášení ve 4, jo? Cože? Vyhlášení ve 4. To vyhlášení já to neorganizuju. Tady bych byla ráda, kdyby tu byl hostička. Vyhlašovali jsme, když byli první 3 muži a první 3 ženy cíle. Super. Já nevím. No, ale oni jsme to tak asi udělali, no, my to nemusíme. Tak já jsem pro něj zůstal. Co? No, protože jsem zase byl tak zaště. To je celý bod, teď furt vtahu. A furt mi volat, musím tam být. Ani Bartošová, nerozčilujte se. Pryč, pryč a volat mi odšak. No, manažer, takhle se to řídí dneska. No. Telefon. Zašíce a... Volat. Musím na tu, musím tam být. Vejít na každý fotce a vlastně tu vůbec nevejte. Mám nějaký čestný. Chceš to ještě? No, já jsem všechno. Chceš něco ještě? Tak je tam plno sladkýho, tak radši na to. Tak pojď, jdeme ke krmítku a nakrmí se tam. Kolu? Já teď nebudu stávat. No, no, to se nebudeš takhle rozsedět. Tak pojď, já ti pomůžu s tím oblíkáním. Dokud ještě morál. Asi tě tam myslela pro něj pomůžu. Máš to v autě, jo? To bude vyhlášovat a to, ať si udělává. Máš se vysprchovat? Ne. Mám jít k ničemu. Tady sami běžci řekli, že tam není na tom, co chytličko. Ty se ani nespotila, ne? Já tam co, byly tam rezervy, nebo to byl krev?
velmi ostrý. Já si bebu klíči. Jo, děkuji. A byl první? Byl první, no. Přeběhy toho. Takže ten si udělal lístko. Já to udělám klidně. Já to trhám asi době. No, děkuji. Servista je víc vyčerpaná než běžci. Pojdem na to, jak se to týče, jdeme. Tak zbělej výkon, krásný vám to. Jo, přijde. To je krásný, že? Pěkná to hodinka. Lepší než pásat, rádi, že? Jo, já jsem to dostala. Ale používala jsem to v dělku ty mý. Tak nějaká další kočka nám běží. A ten pásek je dobrý. A nechci si koupit já, to to funguje taky. A pozor, to je nějaká. To se to funguje jako na všechno. Skvělý, skvělý. Pěkný. Děkuju. Tady už se bude vyhlašovat. To radši nepojďte. Vylízelej v obličeji. To je radostnej. Gratuluju. Tak on kam měl být? Ještě musím to rychle. Ne, tam je. Jo, měm štítle nohy, ty kumny. A, Zuzo, co jsi tě rozbrydala? Já to Jak to mezi prvníma? Bylo to dlouhý. To by nepřišlo, nebylo to nějaký kratší letos? Já nemám na běháno, takže... To bylo kratší než minulý rok, po půl kilometru. Teda první hodinky mi naměřil do 42,3. Vy ne, když mám 45 kg. Ty jsi nekoukal na špičky? No jasně, na tom jsem viděl. Šipka na stromě zelená, ty vole. Mám zatočit. Já loni, asi dvakrát. Třikrát navíc prostě běžíš. Já jsem na tomhle se běžel. Tak zase, když to máš rád, tak je to jedno, ne? No ne, ale víš co. To nebylo už. Ty to říkáš, nebylo pak znova předbíháš to lidi, kteří už si předběh. Ano. Když si říkaj, jsi blázen. No nevíš, jak tam prostě, že jo, tam byla ta jako senička dolů a na stromě šipka doprava. Tak za... tomu potoku tam, jak se běží. No ten za mnou ještě křičil, po šipkách doprava, takže říkám, co to mnou, někdo tak doprava. A to jsem vlastně běžel jako zpátky a pak jsem běžel po té silnici 3 kiláky do Orlíku. Po. Že jo, takže jsem udělal takovou, no 3 kiláky to udělal. No, to má chyba. No, tak jestli, že jsi jedinej, tak asi jo. No, já jsem si na to dával pozor proti loňsku, že jsem se tam dvakrát taky asi zakufroval. Ty doma ty jsem nekoukal, říkal, běžím po šipkách. Ale my jsem si testoval hodinky právě, tak jsem vždycky jenom kouknul, jestli mi to ukazuje dobře, koukal jsem na šipky a řekl bych, že to bylo ještě o dost líp jako značený než loni asi. No. Že si pak si dávali kutí pozor, že i za každou zatáčku ještě udělali. Ale nejrychlejší, kdyby to byl maraton 3.31, jo, ale... Hele, a ta mouka tam vydržela? Vydržela mouka tam na té ložce? Já jsem tu mouku dosypával. Mouka tam byla pořád. Za druhou jsem dosypával, ale byly vidět šipky, i kdybych je nedosypal. Ale já myslím, že jako takhle říkám, dával jsem se na to pozor, ale myslím si, že jako neviděl jsem. Ale zrovna týto odbojce, tam právě na tom stromě byla přece ta zelená, tam, kdyby tam byla na silnici zelená rovně, tak běžím rovně. Ale... Jo. No, nekecám, 45 kiláků, jo, že jsme, no, v podstatě 3 kráky na 41,8, nebo ne,
42 vlastně, 42 před 200 metrů jsem tu ještě nabíhával. Počte si ty placky, až je nemáte. Prdele. Kaš, já ti se beru čip, ať nám tím neodjedeš, že se dupče. No, taky se chtěl. Jdi si sednout těch. No, ale to potřeba. Jdeme mu chtěla jenom. Jste do pět, tyhle, protože pak ty plý nám můžeš. To bolí. Ale kdo jste doběhli a už jste takový srovnaný, tak je tam ta polívka, můžete si jí dát. Nějaký vývar. Ještě. Že každý, když doběhne, tak nemá myšlenku na to, aby šel rovnou na polívku a teď to můžete kdo, kdo už se srovnali jako lidé chvali. Tohle kdo? To asi nebude běžet. Ten je lidé celé všem oblečené. Když hlavní organizátor je nevíme kde. Ne, Týro, jo. Řekni, když se bude to nějaké třeba nebude, tak mi řek, bude tam to srbické, tak seš tu. No, to mi řek, takhle on to řeší. A je nikdo nevíme, kde je. No, u nás to je už viděl, že je až nějakou poblíže. Tak mu můžu zavolat, že se má vyhlašovat. Ale není to.
Krásný výkon, blahopřejeme. A co tohle? To asi nebude. To já bych ho neuvěřil. Nosič není, tak asi ne. Krásný, krásný, blahopřejeme. Jo. To tady věčkělo, aby tu někdo taky ještě na to byl. Pustí mě na stroj, protože z čeho může z toho to ztratit? Hlavně, že se napíšelo dál, ale já to hlavně, že to nevidí. A pak si jsem chtěl jít kolo a že bude věci na to spojovat. Já říkám sama nebude, že jsem ti to myslíla a hodně. Tady musím být, až tam je, že tady u toho bude, já tady nebudu zodpovídat nějaký případní problém. To nikdo neví. Nebral se a že jde někam regulovat dopravu, tady kluci říkali, to bude jít. Tak, blahopřejeme. Výborně, výborně. Čas odradil. Super, Rona, hezký výkon. Blahopřejeme, Romčo. Kolik je maraton? 42,2. Takže ho mám. Já si budem to vypnout, aby se mi to přičetlo, víš? Já si nevím, jestli jsem tam měla, a kolik máš to, to nevím. Jo, jim to vypnout. Já radši běžím ještě kousek, když jsem napojit. Ale to jsem udělala v tom, červená rukama přesnice. Tam mám tu desítku asi 48, nohecek 49, že tím bych to tak neuběhla. Ale mně to asi chybělo, já nevím, 30 metrů. Jenže jsem toho nevšimla a v konci jsem to zapla, vypla. A máme jako výkon, blahopřejeme. Jo. Příští rok to jdu na čas. Vem, že jsi neběžel sama. Jak to? Jak to? Tak já tady si můžu upeču. No ten vůbec nejde. To je to poslední. Běž si tam přijít. Já se půjdu, abych ho. No, nerozdává. Já mám tam nemálem době. Hrdlonka. Jo. Tak dámy. Teď to vás zvučej. Ahoj, čau. No, dáme už to nějaký. Tak. Tak běž tamhle. Tak běž tamhle. Tak běž tamhle.
Hej! Děvče nějaký běží. Dej si někam do stínu. Tady do stínu, ne? Jenom běž. Já s těma černýma pangama po druhé. Tak, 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 t